Tak nazdar, já vás vítám již u 8. části Battlefield 4. Počkejte, já teď sám nevím. U 8. části Battlefield 4 vás vítám. Takže počkat. Tak. Jo, takže minule jsme dělali tu nejhorší misi v historii Battlefield 4. Umíral jsem tam teda hodněkrát, musím říct. Jinak Hana nás zradila. Radši bude na straně Těmanů než s náma. Počkat. Ještě to musím trochu posunout. Asi tak. Takže nevím, jestli bych potom někdy natočil premium. Do toho jsem si nikdy nedostal, multiplayer mi taky nešel zapnout, jo. Já se na Xbox Live připojím jako úplně, to je pro mě to nejlehčí na Xboxu, to druhý nejlehčí, jo. Hned po zapnutí hry nebo Xboxu, teda, jo. Tak třetí nejjednodušší věc připojit se na Xbox Live pro mě, ale na samotný multiplayer už ne. Opakovat mise a dáme si, tentokrát jsou to Kunlunské hory. Jo, jestli jsem v nějaký předchozí části říkají spoiler, tak jsem zjistil, co to doopravdy je, jo. Tak spoilerování ne, protože já jsem to dohrála dvakrát, tak spoilerování to teda nebylo. Bylo to prostě jakoby do příběhu to prostě bylo, co jsem z toho zjistil. Tak v tady té části to jsme teda ve vězení a budeme se snažit teda samozřejmě zdrhnout. Nejdřív bude teda šikana. Třeba teď. Šoky. Mě zajímá, co to má. Něco jako moje policajti, takovou tu blbůzku, jak to zapnou a teď tam jsou takový ty dva špičáky a tam je taková elektřina, tak tadyhle ten Těman má jenom tyčinku, na kterém konci je ta elektrika prostě. Tak je zajímavé, že naše postava ještě do teďka nikdy nepromluvila. A taky nepromluví, samozřejmě. Tak já se omlouvám, jestli slyšíte nějaké křupání a já ještě dojídám popcorn. American, remember? You think your country will come for you? No, you will rot here. Take it from me. You have no reason to trust me.
but there is a limit to what one man can do alone. The chain is only strong as its weakest link. I see you strong and have necessary skills to get us out of this shit place. So I trust you. Do you understand? Unless the stick donkey is what you like to breathe the last few hours of your life. When you have survived a nuclear explosion like I have, are you fighting for freedom? Like you say you are. You're not To je Rambo. away. Prison. What's behind this wall? More prison? Freedom. Come on. I'm Shakir. Follow me. Sir. Watch where you're putting your hand. Come on. To the side. You need a jump. No, takže parkourista. Come on, Marine. Get up on the pipes. Jump. Tady si hrajeme tak malinko na asasína. Wow. A bych byl už teda dávno dole, protože já bych se teda na něčem takovémhle neudržel. Teď ani vycvičený voják jsem na tom ale neudržel. Takže jako... Mrt. Jinak, když vám to řeknu takhle dopředu, tak nám dal tady ten pilníček, fakt, že jo. Kdo si myslí, že to není pilníček, tak teda. A ten pilníček nám dal jenom proto, když zabije prvního vojáka, tak aby si mohl vzít jeho samopal. Tady. Můžete se snažit potočit, no. Co to je za zbraň? Těmanská. Já vám tady doporučuji se teda skrčit. Fakt jděte potichu, protože vás si tady můžou úplně povšimnout. Jako musím říct, že je to samostatně jako docela dost těžký. Klidně se můžete rozsvítit baterku a svítit tu. A já nevím, byly v tom nějaké aktualizace, tak možná, že se to změnilo, jo? Tak se radši nerozsvítit. Když tak je to šipkou nahoru. Jo, a teď to tam i píše. Chtěl jsem to teda udělat potichu, ale není teda na vybranou.
Teď jsme slavní, pustili jsme vězně. Jo, pojďte kurvy, šipnou oky. Pojďte, co já vám ukážu, ty vole. No ukážu, ty vole. Se zarávat s americkýma vojákama, ty vole. Na kurvičky šipmovoky jsou jenom v tady té hře, jo. Nek jako těmani. Nevím, co proti ním všichni mají. Jestli o nich taky dělám srandu a oni se zase dělají určitě srandu o nás, jo. Že nepěstujeme rýži. Takovýhle věci. My jako pěstujeme, jo, ale že tady na to máme málo místa. A já nechci umírat. Teď ne. Počulo. A já nechci dolů. To už máte jedno. Kurva. Bitch. Máme světýlko. Máte to zbraň. Laser. Irčan se tam rve s nějakým komanem. Motherfucker. What a bitch. Bitchky, šikmovoky, bitchky. Šikmovoky, bitchky, baby. Jinak přes tady to vás neviděj. Takže nemůžete ani označit. Asi jo, já jsem mačkal místo RB, teda místo RB jsem mačkal LB, jo, tím se házely granáty. Těmani dostanu na prdelku. Wow. Jo, máme jsme zemřeli. Pár těmanů ještě zvládnu. Odkaď. To není fér, oni podvádějí. Nice shot, bitch. Bitch. Bitches. Jo, už s tím bitch přestanu, já vím, že je to trapný. Kde jsou ty bitchky, vole? Ne, už nebudu mluvit prostě.
Dima je ale myslím Rus, jo, takže patří k, jako k hlavním nepřátelům patří. A ne, tady jsme jenom proti Těmanům a oni jsou náhodou dobrý, jako když si tu hru vyzkoušíte, tak oni nás zabijou, jako je z nich sranda, jo, ale ve skutečnosti jako vojáci jsou dobrý. Možná jenom vypadají divně v té hře. A tady jsou špajti, more. Také se omlouvám ještě za ty světelné efekty. A v minulý části, část 7, této části se omlouvám, ale když se tady chtějí někdo na něčem domluvit, tak musí se na tom dohadovat jenom v té místnosti, kde já natáčím. Když řeknu pravdu, tak vlastně já natáčím v kuchyni, ne jako v kuchyni, ale jakoby o místnost vedle, kde se jí, protože tady máme tu nejlepší telku z celého baráku. Ano, slyšíte, z baráku, ne z paneláku. Ne, si to pletu. Označování a granáty. Wow. Bird. Jo, já vím, to byť musím přestat. Jsem to chtěl zase říct. Můžete jít po žebříku nebo i tudy nahoru, jo? A tady té cestě teda nikdo moc neví. A tady mě teďka štve, že tyhle červené světla, já si potom myslím, že to jsou nepřátelé, protože oni mají červený úst. Wow, co to bylo? Asi smutné. Sakra. Tak, je dole. Já bych teda mohl zase označit pár nepřátel. Shit. Já se pokusím o nějakou akci, protože za to je víc budu a já chci, aby se mi odemkly nějaký zbraně, tak já bych to možná zkusil jako stealth. A co znamená vůbec stealth? Tichý, ne? Sakra. V tady tý... Chvilku mi dejte, jo. No dobrý, jsem zpátky. Tak, tuhej. Jsou i tady dole, ne? Nějaký.
control room. Where the fuck is that? Inside the gate. Don't worry, man. I can fix this. Jo, Where is it? Come on, we'll go. tady máte hned menu. Okay, good. This is Granátomet. Já si místo téhle brokády vemu asi tudle. Tady ta je ta těmanská, když tak. Je to HVK 12G, ta těmanský. Tohle jsou mini. Fakt to tak nevypadá, já vím, ale jsou to mini. Nevím, kam bych to ještě dal, možná sem. What the fuck is he saying? Helicopters! I need time to work the gate. They'll be here soon. Get ready. Grab claymores, explosives, anything you can use. Falcon, heel on the ball. Incoming. From the roof. Oh my God. This is some fucked up shit. Hold them off. Nevím, proč tam stříleli. Asi sklo zničili. Clear. Tak ne, ještě ne. No, brokovnice na dálku. Vždycky si tam zamával ručičkami. Fuck me, that was tough. You okay, Rick? Come on. Okay, Roofy, get that gate open. Yes, I know that. Yeah, that's it. Open it. Hey, it's fucking stuck. Good enough. See, we can get her. Oh, good. Už ji měl. Jo, tak další část